Dobrý den všem, kteří stejně jako já pracují s dětmi v mateřských školách. Jmenuji se Ivča a jsem z Centra dopravního výzkumu. V loňském roce jsme implementovali metodiku dopravní výchovy ve 34 mateřských školách a ráda bych vám během 10 krátkých videí ukázala, jak s naší metodikou pracovat. Na vycházky by se mělo chodit každý den, protože už to je dopravní výchova. Z vlastní zkušeností víme, že právě díky praxi si děti nejvíce upevňují zásady bezpečného pohybu venku. Tak, po které straně chodníku budeme chodit? Po pravé, výborně. Před každou procházkou provedeme rychlou bezpečnostní instruktáž. Kam půjdeme, co tam budeme dělat, připomeneme, po které straně chodníku jdeme a co děláme v případě, když jsme blízko vozovky, že se po cestě chováme slušně, dáváme pozor a když se něco stane, tak hned zavoláme na paní učitelku. Jdeme po pravé straně, že? Při kraji jdeme. Tak, super. Super. Během vycházky můžeme dětem zadat i nějaký úkol, abychom udrželi jejich pozornost. Například, jaké dopravní prostředky jsme po cestě viděli, jakou měli barvu a jaké zvuky z dopravy jsme poznali, nebo jaké dopravní značky jsme viděli. Když jdeme, tak vidíme první auto nebo slyšíme, děti? Slyšíme. Super. Kdo teďka projel okolo nás? Výborně, správně, cyklista. Závěr vycházky vždy ukončíme krátkým zhrnutím, kde upozorníme na to, co děti dělali a nedělali během vycházky správně. Aut jsme po cestě potkali. Poté pochválíme za bezpečné chování. Výborně, správný, super, šikulky.